Už jste si někdy přáli být neotřesitelní, být tím člověkem, který se nezhroutí ani pod kritikou, ani pod odmítnutím, ani pod ztrátou nebo zradou. Toužili jste někdy po dni, kdy tichá bolest, ta, která vás požírá zaživa, i když se usmíváte, konečně ustane? Možná jste prostě vyčerpaní. Unavení z předstírání síly, znesení obrazu tak těžkého, zatímco hluboko uvnitř všechno, co si přejete, je nadechnout se. Pustit to, aspoň na jednu prchavou chvíli. Ale je tu pravda. Krutá, krásná pravda, kterou vám málo kdo odváží říct, dokud před bolestí utíkáte, ona vás ovládá. Dokud se otupujete, schováváte, obrňujete, zůstáváte uvěznění. Rukojmí každého krutého slova, každého porušeného slibu, každého chladného ticha. A ne, tohle není slabost. Tohle je to, co znamená být člověkem. Tím, čím většina lidí žije, jen někteří to lépe předstírají. Carl Jung jednou řekl, nejsme tím, co se nám stalo. Jsme tím, čím jsme se rozhodli stát. A to rozhodnutí, ta svoboda, začíná právě teď. Není to o tom stát se chladným. Není to o tom být nedotknutelný. Je to o tom stát se celistvým. Je to o tom vytáhnout bolest ze stínů na světlo a uvědomit si, že skutečná síla není o tom být nezničitelný. Je to o tom vědět přesně, kým jste. I když krvácíte. A pokud jste stále tady, není to náhoda. Toto poselství je pro vás. Pro vás, kdo máte dost toho, že se uvnitř rozpadáte pokaždé, když někdo jedná bezohledně. Pro vás, kdo máte pocit, že všichni ostatní drží nitky vašich emocí a vy jen přežíváte jejich údery. Jsem tu, abych vám řekl, nemusí to tak zůstat, ale bude to chtít něco vzácného. Upřímnost. Odvahu. Možná to bude bolet, možná poprvé, způsobem, který vás konečně osvobodí. Začněme. Myslíte si, že vaše bolest pochází zvenčí, ze zrad, z odmítnutí, z bezohledných slov. Ale tady je pravda, ta krutá, osvobující pravda, co vás bolí. Není to, co vám dělají, je to to, co už bylo raněné uvnitř vás. Není to ten komentář, který píchne. Je to stará jizva, kterou znovu otevře. Není to zrada, která vás zlomí. Je to pradávná rána, ta, která šeptá, že nejste dostateční, že nejste milováni, že nejste v bezpečí. Není to samotný okamžik. Je to příběh, který nesete roky, že jste příliš zlomení, abyste mohli být plně milováni. Carl Jung nás učil. Vnější svět bolí jen tam, kde vnitřní svět stále krvácí. Někteří přežijí bouře se stabilním srdcem. Jiní se zhroutí při jediném tvrdém slově. Nikdy nejde o to, co se stane, jde o to, kam to zasáhlo. A tady je ta nejtěžší pravda, kterou je těžké strávit. Trpíte, protože se stále snažíte se ovládat to, co ovládnout nelze. Stále věříte, že pokud budete dost dobří, dost chytří, dost silní, nikdo vás nikdy nezraní. Ale kontrola je lež. A čím víc ji naháníte, tím víc se ztrácíte ve strachu, ve vyčerpání. Chcete přestat trpět? Pak přestaňte se chránit před utrpením. Nepotřebujete silnější zbroj. Potřebujete hlubší uvědomění, protože nic zvenčí vás nemůže skutečně zranit. Pokud vnitřně neexistuje rána, kterou by to mohlo probodnout. A to nás přivádí na skutečné bojiště. Nevědomí. Skryté části vás. Ty části, které nemůžete vidět, ale které tiše, neúprosně formují vaši každou reakci, každou bolest, každý strach. Připravte se. Teď jdeme hlouběji. A právě tady, ve tmě, najdete svou skutečnou sílu. Pokud vás to zasahuje, pokud cítíte něco, co se ve vás probouzí, nejste sami. Přihlaste se. Byli jste celý život klamáni. Říkali vám, že máte kontrolu. Ale nemáte. Ne, pokud žijete na autopilota. Ne, pokud vaše pohřbená bolest tahá za nitky ve stínu. Carl Jung to řekl jasně. Dokud neuděláte nevědomí vědomím, bude řídit váš život a vy to budete nazývat osudem. A to je přesně to, co se děje. Ta náhlá vlna hněvu, ta smutná nálada, která přichází z ničeho nic, ta úzkost, i když by všechno mělo být v pořádku. Není to náhoda.
Není to slabost. Je to vaše nevědomí, křičící, abyste ho slyšeli. Trauma, která jste pohřbili. Strachy, které jste popřeli. Potřeby, za které jste se styděli. Zajímá vás, proč vás jedno bezohledné slovo může zničit, zatímco někdo jiný to jen přehlédne? Nejde o sílu. Jde o ránu, kterou to zasáhne, rána, kterou jste nikdy neuzdravili. Ignorování svého nevědomí nespůsobí, že stichne. To způsobí, že bude křičet hlasitěji skrze zničené vztahy, pochybnosti o sobě, emocionální spirály, ze kterých se nemůžete dostat. Carl Jung nám připomíná, nemůžeme nic změnit, dokud to nepřijmeme. Odsuzování neosvobozuje. Utiskuje. Soudili jste se. Potlačovali jste se. Utekli jste před svou bolestí. A pokaždé, když to uděláte, vrtáte ránu hlouběji. Chcete být nedotknutelní? Pak přestaňte utíkat. Otočte se dovnitř. Protože dokud nepoznáte své vlastní nevědomí, nejste svobodní. Jste jeho loutka. Ale poslechněte mě. Existuje cesta ven. A není to o stavění vyšších zdí. Je to o bourání zdí uvnitř. Většina lidí si myslí, že emocionální síla znamená stát se otupělým. Zavřít se. Chovat se, jako by jim na ničem nezáleželo. Ale uvnitř stále krvácí. Otupělost není síla. Je to koroze. Skutečný problém není v tom, že cítíte příliš mnoho. Je to v tom, že nerozumíte tomu, co cítíte. Nebo proč. Carl Jung to řekl nejlépe. Poznej všechny teorie. Ovládni všechny techniky. Ale když se dotkneš lidské duše, buď jen lidskou duší, a ta duše, kterou stále zavíráte pod vrstvami zbroje, stále tam je, stále touží být viděna. Skutečná emocionální síla není o tom být chladný, je to o tom být si vědomý. Vidět své strachy, své nedokonalosti, své nejistoty a rozhodnout se je přijmout, ne bojovat s nimi. Nestanete se nedotknutelnými tím, že uzavřete svět ven. Stanete se nedotknutelnými, když v sobě už nebude nic, co by svět mohl zranit. Tohle je individuace. Cesta, o které Jung mluvil. Cesta stát se celistvím. Nemyslel dokonalým. Nemyslel neporazitelným, ale celistvým. A tady je tajemství, které vám nikdy nikdo neřekl. Čím víc se vyhýbáte své bolesti, tím křehčí se stáváte. Čím víc jí čelíte, podíváte se jí přímo do očí, tím silnější rostete. Protože v nejhlubších ranách je skrytá vaše největší síla. Díky, že jste se vydali na tuhle cestu. Přihlaste se k odběru a zůstaňte s námi i příště. Čeká nás další filozofická výprava za sebepoznáním a svobodou bytí.